Zdravíčko, v minulém díle jsem začal připojovat ty barely nahoře. Ukazovali jsme si rozšíření MI systému. Už se blížíme k jeho maximu zatím. Už máme 7 z 8 kanálů zaplněno. A tady se těží. Tady jsem si přenesl onoho minera. A díky tomu, že tady je inverzní mod, takzvaný. Inverzní mod je teďka on. Standardně, když nemáte inverzní mod, tak ten miner těží jenom to, co má v těch filtrech. Čili tady musíte vyjmenovat to, co chcete vytěžit. A inverzní mod je opak, že těží všechno, kromě toho, co tady vyjmenujete. Takže když dám inverzní mod a nic tu nevyjmenuju, tak se to chová jako ty ostatní queryny, prostě to těží všechno v rámci těchto jo, parametrů, co se týče odkud pokud má těžit. A jak vidíte, tady mám radius 15 a mám tady jenom těžit v rozmezí 58 až 64. To jsou vlastně výšky patra, takže od patra 58 pro patro 64 a výška 15. Přičemž střed je ten miner. Výsledkem je tohleto. Udělal jsem si velikou místnost, do které se teď budu stěhovat. Zase jdeme o patro níž a tady budeme teď vyrábět věci. A přestěhuji si sem ten MI systém celý a posuneme se o další úroveň toho MI systému. Dostaneme se, protože teď už má těch 8 kanálů skoro, tak aby jsme mohli překonat tohleto omezení, musíme se dostat povýšit ten systém na takový jakoby jiný level. To uvidíme. Zatím tu není žádné schody, žádný přístup tu není. Jo, tady je ta moje trubka kdysi. Tady by mohlo být už asi vršek. Jo. Jo, tady jsem kdysi úplně na začátku ty první pokusy z Quarry, kdy jsem si vyrobil jenom ten mining well, což je kostka, která kope jednu kostku dolů. Tak tady vlastně je ten, tady vede ta trubka z ní. Ona k ničemu není, ona se rozbíjí. Ale zajímavé je to tady dole, protože tady je láva a je tu tím pádem i obsidian. Takže já bych sem nalil vodu a pak bych pustil ten miner, nastavím mu výšku nějakou, jo, minimální. Teď jsme na Y11, takže bych mu nastavil jen 12 až 3 a vytěžit všechno a on mi natěží obsidian. Takže to ještě je v plánu taky. To se hodí. Někdo tu chodí někde, patro níž. Takže tady mi teď vznikla nová velká místnost. Ty rozměry jsem se snažil si nějak spočítat, aby už mám na plány konkrétní, jak to tu bude rozmístěno. Pokud sleduje někdo z vás za Play sérii, tak tam teď zrovna v posledním díle dělám v podstatě to tež. Takže to budu opakovat, ale s více vysvětlováním možná. Takže pojďme si povědět něco o tom jakoby dalším rozvoji tady toho MI systému. V tomto tvaru, v jakém to teď máme, je to taková prvotní verze, která je omezená těmi 8 kanály, pořád to opakuju. Chová se to tak, že když máte do 8 kostek, které jsou jakoby aktivně pracují s daty, tak ty kostky jsou spolu se schopny domluvit. Jakmile už jich máte 9, tak to přestane fungovat. Přestane to fungovat celé. Já si schválně zkusím, jestli čím bych to tak demonstroval. No, MI interface třeba budu určitě potřebovat. Těch budu potřebovat asi více, tak si zkusíme jich pár vyrobit, jestli mi to dovolí. Jo. Myslím, že dva už by mohly přesáhnout tu kapacitu, že jo? A když tu někde připojím, kdekoliv, že jo, připojím tady MI interface, tak jsme 8 z 8. Dostaneme achievement, že už jsem dosáhl toho maxima. Jo, máme 8 z 8 spotřebováno. Teď, když připojím další interface, tak to všechno zhasne komplet. Nedostanu se k těm datům, disky zhasly, všecko je to prázdné. Celý ten systém, celá ta má síť, prostě se, jo, skončí, přestane fungovat.
protože v podstatě každá ta kostka zvládne komunikovat pouze se 7 jinými kostkami. Přes tu kostku může procházet maximálně celkem 8 komunikací. Takže tím pádem už není možné, že se ty kostky spolu prostě navzájem domluví, už je jich 9, takže to celé lehne. A v tomto režimu se to celé chová jakoby jako jeden velký blok. Těch 8 kanálů se spotřebovává všude, na každém místě. Každý mluví s každým, takže jakoby není žádné místo, kde třeba, že by tím dvěma kostkám stačil jeden kanál. Jo, vždycky jich je prostě tolik kanálů, kolik je celkem těch kostek je spotřebováno. Je to takové trošku zmatené, já to cítím, ale ono se to vyjasní možná za chvíli. Aby jsme se dostali teda přes tenhle ten limit 8 kanálů, potřebujeme věc, která se zove MI controller. Je to taková blikací kostka, to budou 2 L pravděpodobně. Tady je. Potřebuje diamantový procesor a potřebuje fluid krystaly a potřebuje skystone bloky. To jsou ty z těch z Skystone blok je, když jsem hledal tyhle inscriber věci, ty šablonky, tak jsem je hledal v meteorech. A meteor se skládá z těch Skystoneů. A Skystone, když vypálíte, dostanete Skystone blok. Otázka je, já mám 20 Skystoneů. V pohodě, OK, 20 mi jich zatím stačí. Ale vlastně než to všechno, já bych to mohl. Takže vezmu si ten miner, vykopnu ho pryč, vezmu si i bednu. Tak to. Podívám se, já to mám všecko tady asi, že ty, ne, ty trubky mám tady. Power teleport, to mi stačí, tím pádem plus kinesis, výstup bude Ender 6, OK. Takže to je OK. A já dám někde přepalovat ty Skystony do pece, nebo mohl bych je dát, vlastně tady mám i pečící bednu, tak můžu frajersky takhle. Doufám, že přepálením Skystone bloku nevznikne zase něco dalšího ještě. Ne, dobré. Takže to se mi přepálí a vzniknou Skystone bloky. A já si mezi tím, oj, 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 co to, co to? Ho, ho, cože? Uf, tady se to dobře zbláznilo, už se to spravilo, zajímavé, dobře, dobře. Já bych si ten digital miner teda odvezl někam nakopat, hele, tady mi chybí, já už jsem zrušil úplně, aha, já tu nemám, jak to, cože, to bude taky bug, ne? Ne, není, jo, je tu trubka, no, je to nějaké zabagované, mizí věci, upgradey byly, aha, cože. Tady nejsou, tady tomu chybí ty. Víte co? Co tam je? Není vidět obrázek. Když dám F3A, což je načíst znova všechno, tak nic. Zajímavé. No, nějak se mi to rozpadlo. Uvidíme, zatím budu hledat příčiny příště. Já jsem ještě netopír. Tady někde budou, jo, ten. A já chci odvést toho minera někde k nějakému tomu meteoru a nechat si vytěžit ten meteor, abych měl těch skystonů hodně, protože jich budu asi docela hodně i potřebovat. Akorát, že tady teďka žádný meteor nevidím. Já jsem měl, jo, tu je vlastně, tady byl hned u základny, ten první, jasně. Takže ten si můžu pro začátek vytěžit, to mám blízko, paráda. Takže se ukáž, jo, tu je, já jsem, tady jsou ty kveriny pracovali. A já si teda jednoduše postavím minera, ještě bych si nějakou kostkou pomohl. A já nemám nic. Tady mám devnul, tam jsou kostky v něm. Z něho se dají vytahovat, paráda, tak. Takže já si to dám tady a tady bych si dal minera, výborně. Tak. Podíváme se na výšku, ve které jsem, 87, takže do výšky 87 a kde to tak nějak končí, někde bych hádal, že možná někde tady uvidíme nakonec, což je 79.
79 až 87. Já si vlastně můžu zapnout ty vizuály, abych to viděl. Minimum je 79, jsem říkal, maximum je 87, jestli se nepletu. Paráda, radius můžeme značně zmenšit, možná 10 i míň. 8 třeba, možná tak. A teď se podívám, jak mi to vyšlo. Vytěží, jo, takže výšku ještě o jednou brát, ať netěží zbytečně ty kostky pod sebou, co jsou přímo pod ním. A aha, a to jsem dal blbě, ten spodek, to jsem nějak blbě si pamatoval, takže kolik, že to bylo správně. Nějakých 77 je spodní hrana. Jak jsem to tu dal? Aha, 87 maximum. Jo, tak tady má být 77. Řekněme, co teď? Tohle všechno vytěží. Takže ještě bych tomu ubral asi dvě ze spoda a z okrajů tři aspoň. Takže o tři menší poloměr. To znamená 5 a ze spoda minimum, takže 78, 79. Tak, jo, to už je docela těsně. Jo, to by šlo. Takže tohleto bych teď nechal vytěžit. Další věc, co jsem neřekl. Tady jsem si dal upgradey. To je standardní v podstatě v mechanismu. Jakože módu, ty jeho kostky různé zařízení mají upgradey. A dá se tam dát speed upgrade a energy upgrade. Dá se jich tam dát celkem 8. Speed upgrade zvyšuje rychlost té kostky, ale zvyšuje spotřebu, kolik žere energie. Energy upgrade pak právě zlepšuje efektivitu, to znamená snižuje spotřebu energie. Maximum, co zvládnu tady s tím letím, já vám pak ukážu, jak se kraftí třeba, no tady ho mám ostatně, to je speed upgrade, vyrábí se takhle. A maximum, co to zvládne, jsem tam mohl dát jenom 6 těch speed upgradeů, což mi zrychluje o 5,62x. A maximum těch energy upgradeů, takže i když mám maximální možné míře snížené spotřebu energie, tak tam nemůžu dát všech 8, protože s tím speed upgrade se energie zvyšuje a když už dám 7 z 8, jich tam dám, tak už to žere víc, než je schopen můj systém vůbec vyrábět a dodávat energie. Takže tohle je zatím maximum, než budu mít víc energie. Takže teď potřebuju to napájení tady vyrobit, takže tam dáme trubku a power trubku. Takto. A navíc tu dáme Ender chestu se shiftem a tady dáme teda příjem na frekvenci 10, co ty na to? Snad jo, ono to energii má. Dáme teďka autojack na chvíli vypnout, ať vidím, co z toho padá. Silk touch vlastně bych ani nepotřeboval, nechám ho, to nevadí a jedem. Jo, a je to rychlejší než minule a bude těžit teda 564 kostek a tady mi těží ten Skystone, o který mi jde hlavně. Takže dobrý, takže ho nechám těžit a nechám si to teda posílat zase do Auto Eject a mělo by mi to přicházet tam do té bedny pod stropem na základně, takže uvidíme. Tak, otázka ještě, aha, nemám tady u sebe náhodou, nemám. Chunk Loader totiž, ono to nebude naloudované. Všechny ostatní query, o kterých vím, zároveň si sami zajišťují, že ten chunk, ve kterém těží, je naloudovaný, aby to vlastně, aby tam u toho člověk nemusel stát. Tenhle to nedělá, takže je k tomu třeba chunk loader postavit. Uvidíme, já si myslím, že to už bude moc daleko a že to nebude naloudované, když budu tady ve svém domě, tak to nestačí a už se to vlastně odlouduje. No uvidíme, zkusíme to. Takže se podívám, jak to vypadá, jestli v bedně něco chodí. Tady by teda měli, jo, tady přichází ty Skystony, protože ty na ně nikde žádnou bednu nemám. Ten bug je zajímavý, teda uvidím, jestli když se pak odloguju a přiloguju, jestli to bude lepší. A jo, zdá se, že těží. Z bedny ještě chodí věci. Tak jo, tak to vypadá, že to stačí, že to dosáhne. Tak jo, takže nechám ho těžit a jdu si vyrábět teda ten MI interface, jsem říkal. Já nějaké teda ty Skystony na to mám.
Takže takhle se vyrábí klik a něco mi chybí a chybí mi, jo, ten Skyston blok vlastně. Ten mám teda vypečený, vyprážaný. Věš, co je? Bych měl mít tady v bedně. Jasně, vyrobeno 20. Šup dolů, tady jede elektřina úplně naplno. Můžeme se podívat, kolik to žere vlastně. Ani tady taky chybí. Jo, tady mám ještě rezervu zhruba 200 RF, bych mohl produkovat, ale to mi nepomůže. Dobré, nic. Tak. To máme. Takže mám teď ty příslušné bloky už. Takže teď mi to vyrobíš, vyrobíš. A já si jich vyrobím, kolik mi to dovolí, což jich je 5. Tak. A EMI kontroler funguje tak, že když si ho zapojím do systému, například ho fláknu sem, tak on se rozbliká, to znamená, že je dobře zapojený. A dívejte, co se tady stalo. Tady to teď hlásí jenom jeden kanál z 8. Teď se ten princip, na kterém to funguje, změnil. Už to není o tom, že když mám do 8 kostek, tak se ty kostky sami mezi sebou domluví. Teď mám další režim tím, že mám v systému ten EMI kontroler. A ten EMI kontroler je teď srdcem systému. On je tím místem, které vlastně zajišťuje spojení všech těch kostek mezi sebou. Každá ta kostka se baví s tím EMI kontrolerem, jo, a třeba když se chce tahle kostka bavit s touhle, tak ona se baví s EMI kontrolerem, který pak ji propojí s tou kostkou vedle, která se taky baví s EMI kontrolerem. Takže teď je ten EMI kontroler centrem, nebaví se každý s každým, ale každý se baví jenom s tím EMI kontrolerem. A teď už funguje to, že vlastně ty kostky, které jsou na okraji té sítě, jo, tady teďka už vidíme, že to spotřebuje jenom jeden kanál. Protože na konci tady toho, kam to vede ten kabel, je akorát tady ta jedna, tady ten co to je, storage bus, tady vede, jo, na konci toho kablu, který pak tady vede dolů. A my tu na ně máme ten smart cable, aby jsme viděli. Takže teď už vidíme, že vlastně na tomto místě, předtím to ukázalo, co se děje v celé síti. Teď to ukazuje opravdu, co se děje jenom v tomto místě. A v tomto místě se spotřebovává jeden kanál, protože je tam jenom jedno zařízení, které vede tudy do toho systému. Takže tady se spotřebovává pouze jeden kanál, už ne 8. Jo, podobně, když bych teďka, já to ještě zruším, dám ho o jedno vedle, ten kontroler, a zapojím ho taky tím. Teď mám zase zpátky všech 8 spotřebováno, protože teď je to oddělené, ten EMI kontroler nesvítí, mám tu síť jakoby bez toho EMI kontroleru, takže zase tu funguje ten systém, že v každém místě to žere těch 8 kanálů, protože se všichni se všema baví. A když já teďka si zkusím, mám ještě další smart cable, nebo jsem měl jenom jeden, zvládnu teď je vyrobit, si další, to je ten Fluixový obyčejný, no nemám ten, potřebuju na to ten covered cable, jo, ten si vyrobím a z něj si teda teď vyrobím další smart, tak, a když teď ten smart cable dám sem, tak už jsem zase připojil do sítě ten a tady je zase vidět, že mám 8 z 8, jo, protože to je místo, kudy prochází všech těch 8 kostek, protože všechny kostky se baví s tím EMI kontrolerem. A jelikož jich je tu 8 celkem, tak tady je místo, kde vlastně prochází všechny ty kostky, musí projít tímhle kabelem, aby se mohly bavit s EMI kontrolerem. Takže tady to žere 8 z 8. Jo? Ale když třeba vezmu tuhle kostku, dám ji o jedno dál, teď to bude 7 z 8, protože jedna kostka přestala komunikovat, jo? Dám, aha, zase to nemám EMI kabel. Kdybych tu dal EMI kabel, ten smart, tak tu uvidím, že to žere jeden kanál. Protože zase tímhle místem se musí přenést akorát tahle kostka směrem k tomu EMI kontroleru. Takže tady to žere jeden kanál, který spotřebovává právě ta kostka. Je to, ten koncept je dost jakoby zmatený, chvíli trvá, než to člověk pochopí, ale k tomu dojdem. To se jako zlepší. Plus samozřejmě teďka už jste možná viděli první díl ze série o celém Applied Energy Stick 2, takže tam pak se to vysvětlí ještě důkladněji s různýma příkladama. Tady teď nemám po ruce dostatek kablů, abych to mohl celé předvádět. Musel bych si je vyrábět, tam to bude v kreativu, tak to bude takové jako jednodušší vám to všechno předvést.
Tak, takže teďka jde o to, že já si začnu v podstatě tento systém stavět tam dole. Další věc ještě, co se týká toho EMI kontroleru. Aby jsme se dostali přes těch 8 kanálů, tak každá stěna toho kontroleru zvládne 32 kanálů. Takže když teď mám jeden EMI kontroler, který má 6 stěn, tak z něho můžu vytáhnout celkem 6x32 kanálů. A můžu do něj napřipojovat teda těch 6x32 různých takovýchto kostek. A oni se všechny budou spolu bavit. Ten EMI kontroler je vlastně takové centrála, která propojuje všechny ty kanály, které do něj vedou, aby se mohli všichni spolu bavit. Takže tím se dostaneme přes ten limit. Tím, že můžu mít až 32 kanálů. Ovšem to pak vyžaduje, protože tady tenhle ten kabel, ten, jak se mu to říká, smart cable, tak tenhle kabel zvládá přenášet maximálně 8 kanálů. Takže abych toho mohl plně využít, tak budu potřebovat další úroveň kablu, který se jmenuje dense cable, a ten právě zvládá 32 kanálů přenášet. K tomu se ještě dostanem. Pokud ale nepotřebuju, tak to klidně můžu zapojit takhle, jo? Mám to zapojené tím kablem, který zvládá 8, protože tu mám jenom 8 věcí, jako není nutné ten dense cable tam použít, pokud nepotřebuju více než 8 zrovna napájet. Takže to je jedna věc. No a pak to pokračuje tím, že ty EMI kontrolery se dají napojovat na sebe. Jak jsem říkal, jeden kontroler, z jedné strany kontroleru je možno vést 32 kanálů a já můžu vzít a ty kontrolery takhle položit vedle sebe. Oni teď nemají napájení, tak nesvítí, ale oni jsou tím pádem propojené mezi sebou. A opět z každé stěny můžu vzít 32 kanálů, takže tady mám teď, nevím, 1, 2, 3, 4, 4x4 po všech stranách, to máme 16 plus ty čela ještě, takže to je 18 celkem, mám 18 stěn, tady má ten útvar. A ze všech těch 18 stěn můžu vyvést 32 kanálů. A opět oni se sami mezi sebou baví, takže tady můžu mít 32x18 kanálů napojených na tady tenhle ten, na tuhle tu nudli. A mám zajištěno, že se všech těch 32x18 kostek spolu domluví, budou se navzájem vidět. To spojování má limit. Může jich být maximálně 7 takhle napojených a ono se to dá pak napojovat do všech stran, takže já můžu mít třeba takovýto tvar. A tím omezením je potom, že to celý ten EMI kontroler, když je pospojuju vedle sebe ty kostky, všelijak je můžu propojovat, se musí vejít do prostoru 7x7x7. V rámci krychle 7x7x7 můžu z těch kontrolerů stavět různé patvary. Další omezení ještě je, že nesmí dojít k tomu, že vám vznikne z těch kontrolerů kříž. Že v jakémkoliv směru, jo, ještě mi chybí jedna kostka. Kdybych tu dal čtvrtou, tak takhle tohle ještě je OK. Kdybych tady dal čtvrtou, nazdar, co to máš, kostičku, jo. Kdybych tu dal čtvrtou, tak jakoby ten systém zhasne a to je nesprávné zapojení. Takže 7x7x7, libovolné patvary, ale nesmí v ní vzniknout kříž. A to ani v žádném směru, jo. Tenhle kříž je naležato, může být nastojato, může být ve všech třech osách vlastně různě, tak jakmile vznikne kříž, tak je zlé. Takže to je takové další omezení. Takže můj záměr je, že si tady právě postavím tu kostku 7x7x7 z těch EMI kontrolerů a kolem ní pak začnu přenášet ty různé kostky a napojovat na ten EMI kontroler. Jenomže na to budu potřebovat hodně těch Sky Stoneů a diamantů, protože na výrobu, že jo, jestli se nepletu, tak je tam ten diamantový procesor a tak dále. Takže pro začátek bych si udělal jenom 7x7 na zemi, nebudu stavět ještě do výšky krát 7, abych měl jenom představu, jak to bude umístěné. Musím si odměřit střed té místnosti. A 7x7 čtverec, to jsou vlastně 2x7 plus 2x5, to znamená 10, 14, 24 těch kostek budu potřebovat. Mám zatím 5, jistou nahoře, tady jsou 4 a pátá je tam. Takže ještě potřebuju 19 kostek. Podíváme se, jak to je, pavouci tu pobíhají. A 19 kostek mám ho tu, ještě nemám ho tu nikde už. Takže EMI kontroler, jak to s ním je? Jo, takže budu potřebovat 19x4 Skystoneu, 19x4 krystalu a 19 ještě engineering procesorů diamantových.
což jich tolik asi nemám. Nemám vůbec žádné. Ale diamantů 19 mám. Jo, diamantů mám 72. Takže a plus 73 ještě nerozkopaných oreček, ze kterých dostanu 2,2 násobek, když je rozkopu s forčinovým krumpáčem. Takže diamantů je dost, akorát si teda musím vyrobit tím pádem, jak to udělám, udělám si třeba 32 těch diamantových procesorů. Tak, takže do příště, to je zatím záměr, nic moc ne, ne, jenom jsem kecal a nic moc jsem nepostavil, takže do příště je mým úkolem tady si postavit 7x7 čtverec těch EMI kontrolerů a pak do něj začít připojovat ty věci a tím pádem už budu mít dost kanálů na to, abych připojil i všechny ty barely nahoře a další věci, které nás ještě čekají. Takže to by bylo pro dnešek vše. Mějte se.